merveilleux, votre pavillon. Fantabulous. Marvelous. Bravo. Excellent. Návštěvní kniha byla, jak už to bývá, plná komplimentů. Ačkoliv v Montrealu nebyla oficiálně vyhlášena soutěž mezi zúčastněnými zeměmi, shodovaly se v tomto případě zápisy v pamětní knize s míněním většiny kanadského i amerického tisku. Great show. Merveilleux, votre pavillon. Fantabulous. Nebylo prakticky významné osobnosti, která by odkudkoliv přijela na expo a pominula náš pavilon. Jacqueline Kennedyová, stejně jako Kirk Douglas, rodina Roberta Kennedyho i habešský císař Haile Selassie, sir Laurence Olivier z Anglie a populární hokejista Stan Mikita, enfant terrible Peter Justinov i nestárnoucí Maurice Chevalier, sovětský vicepremiér i žena amerického prezidenta. Slavnostní vítání miliontého návštěvníka, dvoumiliontého, třímiliontého, pětimiliontého, sedmimiliontého. A týden před skončením výstavy jsme přivítali v našem pavilonu osmimiliontého návštěvníka, kanadskou rodinu z Toronta. Pro jubilanty byly samozřejmě připraveny upomínkové dárečky. Konec konců si je zasloužili už za ty hodiny poctivě odčekané ve frontě. A milionům ostatních bylo odměnou obecné mínění, že neviděl expo ten, kdo nenavštívil československý pavilon. Tak se tu stálo. Kolem dokola hodiny a hodiny. Někdy jsem se divil těm lidem, že to vydrží. A někdy k ním člověk cítil docela něco jako vděčnost. A sám zároveň určitý pocit vlastenecké hrdosti, který doma mívá málo kdy. Síň staletí. Před 15 až 25 tisíci lety bylo území dnešního Československa osídleno lidem na poměrně vysokém stupni vývoje. Hned u vchodu do pavilonu vítal návštěvníky, to je zajímavý, kostlivec. Hrob velkomoravského bojovníka. A byly tam šperky, krásné, úplně moderní. Když se na ně člověk dívá, tak by neřekl, že už je to 12 století starý. Senzačním objevem pro Ameriku bylo ovšem naše staré gotické umění a vůbec všechny ty věci, které jsme sem přivezli, řekl bych velmi prozřetelně, protože jejich působivost je zaručena už jenom tím, že jsou starší než celý tenhle ten americký kontinent. Gotická monstrance ze Spišské Nové Vsi, 16. století. Poslední večeře mistra Pavla z Levoči. Svatováclavská koruna. Vážení přátelé, před několika okamžiky se otevřely brány světové výstavy. První závodníci právě překonávají most přátelství. Mladí jsou ovšem už bezpečně vpředu, ale ani ti starší se nevzdávají. Po několika terénních překážkách dobíhají první borci k bílé cílové šňůře, označující místo vyhražené pro čekání ve frontě. Ona totiž každá vteřina zdržení tady znamenala minuty. A každá minuta
může znamenat celé čtvrt hodiny čekání navíc. Je kterýkoliv den v době expa 9 hodin ráno. Československý pavilon se otevírá právě za hodinu. Ale my máme protekci a tak se tam dostaneme hned. Taky se to dá daleko líp prohlídnout, když tu zatím je nával jenom jaksi zvenčí. Ze skla se samozřejmě dá dělat spousta užitečných předmětů, jako vázy, popelníky nebo pulitry, ale mimo jiné taky i různé rozvernosti. A docela nepraktické věci, jako skleněná zmrzlina, lízátka nebo růže. A nebo prostě jenom takové skleněné fantazie. Tahle fronta stojí taky před naším pavilonem, ale lidi, kteří v ní čekají, jsou dychtivi zážitků, dalo by se říci, materiálnějšího rázu. Odborně řečeno je to fronta kulinární. Kde je sládek, tam je mládek, tam je taky pivo, pivovárek. Kde se pivo vaří, tam se dobře daří. Několik zajímavých údajů ze zákulisí restaurace. 513 míst u stolu v jednotlivých provozech představuje dohromady 233 552 jídel, za něž bylo utrženo přes 2 miliony kanadských dolarů. Celková výše maloobchodního obratu, včetně nápojů, dosáhla skoro 150% plánované sumy, což představuje tržbu 3 miliony 345 418 dolarů. A tady je na ukázku jídelní lístek naší zámecké restaurace. Tedy, ty ceny se rozumějí v dolarech. A přesto se tu místo u stolu muselo rezervovat 2-3 dny předem. Překrásný interiér, dokonalá obsluha a výborná kuchyně se podíleli na tom, že naše zámecká restaurace dosáhla vůbec největšího úspěchu na celém areálu výstaviště. Ono stát tu v létě konec konců nebylo tak zlé. Ale vydržet ve frontě v říjnových plískanicích, čekat taky 6 hodin, to tedy klobouk dolů před všemi, kdo nám tu dělali a zadarmo takovouhle reklamu. Kouzelný svět dětských pohádek vytvořil v Montrealu pro malé i velké diváky národní umělec Jiří Trnka. Hle, hle, tamhle vedle mě svítí se, tam zdá se mě, nad Betlémem svítí hvězda, ta je známe obyčejná, co to tam může být? Pes s očima jako čajové koflíky. Pes byl hned ze dveří a nežli si mohl voják pomyslit, byl tu zpět, považte, s princeznou. Spala na psových zádech a byla tu zespanilá. Voják se si statečný cínový vojáček. V tom přiběhla veliká krysa, která bydlela pod Stružkovým mostem. Kde máš průvodní list, ptala se. Ale cínový vojáček stál tiše a držel pušku. A měla princezna ležet v noci. Ráno se jí ptali, jak se jí spalo. O, tu ze špatně, řekla princezna.
Nezamhouřila jsem téměř po celou noc oka. A na to všechno laskavě zhlížejí moudré oči pana Trnky. A pohádky pro dospělé, symfonie československého průmyslu, Polivize, vytvořená architektem Svobodou. Kromě 400 továrních značek je tu 13 pohyblivých krychlí a hranolů. A dohromady to dělá dojem, který se bohužel na jednom plátně dost kloudně reprodukovat ani nedá. Hlavním trikem téhle podívané byla projekce na plochy, vytvořené rotací různých těles. Tady je prosím unikátní obrázek pro lepší představu. Zákulisí Polivize tvoří 11 projektorů a 28 diaprojektorů. Kromě rotačních těles vzniká znásobený divácký dojem i použitím polopropustních zrcadel. Nervové centrum představuje 10-stopý magnetofon. Projekční kabina Polivize je společná i pro diapoli ekran. Ovládací ústředí diapoli ekranu. Na filmovém políčku je 840 černých nebo bílých plošek, které se promítají na tablo fotoodporů. Povelový signál se odtud přenáší na stěnu mozaikové projekce ke 112 vozíkům, na každém jsou dva diaprojektory, které mohou pojíždět dopředu nebo dozadu. Celé toto zařízení o váze takřka 10 tun bylo navrženo a zkonstruováno československými odborníky. Pro 15-minutový program je v automatickém zařízení zakódováno 5 300 000 informací. A tohle hrůzo strašné technické monstrum dostal do ruky režisér Emil Radok, který z více než 12 000 diapozitivů sestavil velice působivý program, nazvaný případně Stvoření světa. Abychom neopomenuli někdejší senzaci poslední světové výstavy v Bruselu. Laterna Magica tu byla také. A dokonce tady na výstavišti natáčel režisér Richman s kameramanem Čuříkem záběry do jejího nového programu. První náhodní diváci se zaujetím sledují, co se děje na střeše italského pavilonu. Laterna Magica měla svoje divadlo na východním konci ostrova svaté Heleny, uprostřed zábavního parku La Ronde, což byla velká pouť, kterou jeden z našich novinářů přirovnával se slušnou dávkou novinářské nadsázky k našemu parku kultury a oddechu. Popravdě nutno poznamenat, že mezi všemi shromážděnými atrakcemi Laterna nezanikla. Její reklamní heslo po biografu Cinerama, po Cinerámě Laterna Magica. A po Laterně Magici?
obligátní fronty do expozice a do našich restaurací, stávala z druhé strany pavilonu ještě další fronta, před vchodem do kinoautomatu. Will you help me, Mr. Novak? Can I come in for a minute? Why? I haven't any clothes on. The wind blew my door shut and I can't get back in. How awkward for you, but you must understand my position. I'm afraid I can't help you. My wife will be home in a minute. It's her birthday, and I... Don't worry, I haven't seen a thing. Don't worry. Tak tohle vypadalo jako začátek normální komediální situace. Paní Svobodová, oděná pouze osuškou, zůstane stát na chodbě a pan Novák váhá mezi obavou z prekérní situace, jež hrozí každou chvíli příchodem jeho manželky, a mezi povinností poskytnout pomoc půvabné sousedce. For me, situations with two alternatives are the most difficult. This dreadful indecision. Take Hamlet, for instance. To be... or not be. That's why it's a tragedy. If there are several alternatives, you get a comedy. And I had no time to think. Hamlet did. A prince can afford to think, he has plenty of time. But does a prince know such situations? Huh? Oh. Well, what now? My wife is on her way home. Can you see her? I can. She unlocks the door and finds me inside, with Mrs. Svoboda, and Mrs. Svoboda with me. With no clothes on. I mean her. To let her in. To refuse let her in. Leave her in the corridor. She'll be alone. In an awkward situation. And with no clothes in on. In a towel. In a draft. What would you do in my place, huh? Oh. no. What would you do in my place? You are in my place. Yes. Rozhodnout toto dilema není v žádném případě jednoduché. Až potud je to tradiční filmový příběh. Ale tady poprvé v historii filmu a vlastně poprvé na světě do něj aktivně vstupuje nový činitel. Divák. Divák, který má rozhodnout, jak se hrdina zachová. Mr. Novak! 5, 10 seconds. Let's say ten, you have 10 seconds. The Green Button says... Samozřejmě, že přitom bývala veliká legrace, jakož to bývá, když se někdo cizí dostane do maléru s výjimkou jednoho představení zadaného pro katolický dívčí internát, obecenstvo vždycky volilo, abych tu spoře oděnou dámu jen pěkně do svého bytu vpustil. Stop! Stop! It's 33-81! The majority has chosen the red solution. That means that Mr. Novak will let Mrs. Svoboda in this flat. Good luck, Mr. Novak! Come on! Afternoon. Good afternoon. Oy, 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 oy. Hit by the red one, switch on the computers. Remember, please, the green button... Centrem kinoautomatu je počítací stroj, který zaznamená volbu diváků, provedenou stisknutím tlačítka u každého sedadla. Za 0,8 vteřiny výsledek vyhodnotí a ten se pak promítne na dvě postranní plátna. Stop. Stop. Oh. Got 10 seconds. Ono to celé vypadá jenom jako důmyslný trik, ale je to skutečná pravda. Kinoautomat může splnit jakoukoliv volbu obecenstva. A podle pravidel demokracie většina hlasů vyhrává. Stop. 41-77. Zároveň tenhle systém uspokojuje podvědomou touhu tak mnohých, to by bylo něco u nás doma, totiž vyjadřovat se k tomu, jak má umělecké dílo vypadat. Technicky se to dá realizovat celkem jednoduše. Při každé volbě obecenstva jsou ve dvou projektorech připraveny dvě různé varianty dalšího rozvíjení děje. A podle výsledku volby pak běží buď program z jednoho, nebo z druhého projektoru. Až se celý příběh zkrátka dovede ke šťastnému konci. Inspirace. Po barevné podívané na symfonii průmyslu přichází návštěvník do expozice Krajek
navržené profesorem Kibalem, působící intimní atmosférou černobílého prostoru. Základní myšlenka, jak příroda ve svých projevech inspiruje uměleckou tvorbu. Žádné světové výstavě nesmí chybět československá bižuterie, především jablonec. Ale jen cvičené oko pozná, co je opravdu z drahých kovů a ušlechtilých kamenů. Dlužno podotknout, že naprostá většina těchto exponátů se nevrací do Československa. Nýbrž, že vydatně posílila naší kanadskou platební bilanci. Neboť toto je atrakce neodolatelná pro ženy jakéhokoliv věku. Příští módní přehlídka v 10 hodin. Předvádějí manekinky Pražského ústavu bytové a oděvní kultury. Tak dlouho čekalo, tak se chce mít nějaký důkaz, že se opravdu bylo v československém pavilonu. Američané jsou fandové na suvenýry. Razítko se znakem pavilonu bylo v neustálé permanenci. Dávalo se do pasů nebo na cokoliv. Tenhle hoch si zřejmě nemije ruku dodnes. Nejpopulárnější exponát celé světové výstavy, Třebechovický betlém, vytvořený před 100 lety vesnickým tesařem a jeho dvěma pomocníky. 2000 figurek, z toho většina pohyblivých, představují podivuhodného koníčka, jemuž zasvětili 40 let svého života. A vidíte, je to zajímavé. Obyvatelé země kybernetiky a nejrůznějších technických vymyšleností tu stojí v tichém úžasu před důmyslnými pohyby dřevěných lidových figurek. Na terase pavilonu byly vystaveny keramické objekty, vytvořené manželi Radovými speciálně pro Expo 67. Aby byla legrace.
No, a tudy se vycházel ven z pavilonu. Jmenovalo se to Pozvání, ta závěrečná část. Byly tam barokní plastiky a spousta fotografií našich uměleckých památek. A bylo to pozvání v tom smyslu pro návštěvníky světové výstavy. Přijeďte do Československa, máme toho doma ještě mnohem víc. To všechno můžete vidět a nebudete zklamáni. A pro ty, kdož si chtěli z našeho pavilonu odnést nějakou tu hmotnější vzpomínku, byla hned vedle prodejna československého zboží. Knihy, gramofonové desky, umělecké předměty a samozřejmě především české sklo. $65, $75, $130, $300. Ceny totiž tady určoval takzvaný zákon nabídky a poptávky. Přitom se tu občas rozdávalo i něco zadarmo. No a to bylo v Americe o život stejně jako kdekoliv na světě. Dív, že nám ty chudinky hostesky neušlapaly. Říjen, poslední den světové výstavy. Generální guvernér Kanady přehlíží na náměstí národů čestný oddíl královské gardy. Poté předává pamětní medaile zástupcům jednotlivých pavilonů a současně klesá se stožáru vlajka zúčastněného státu. Czechoslovakia, Mr. Miloslav Galuška, Commissioner General. Později probíhá před naším pavilonem poslední dojemná oslava. Tentokrát nikoli s návštěvníkem přicházejícím, nýbrž s posledním návštěvníkem opouštějícím náš pavilon. A pak už tam zůstává jenom hrstka Čechoslováků. Na zdraví všech, kteří tak slavně opakovali náš bruselský úspěch. A tak Expo skončilo. Udělali jsme si velikou reklamu, kterou ani nelze docenit, to je pravda. Ale přesto, nebo právě proto, napadají člověka otázky. Jak se bude líbit návštěvníkům výstavy u nás doma? Nebudou zklamáni? Najdou u nás všechno, co očekávají od tradičně kulturní země? Odpovídala úroveň našeho pavilonu obrazu naší skutečnosti? Protože úspěch na světové výstavě v Montrealu je nejenom veliká radost, ale i cosi, co nás před celým světem zavazuje.